Baritek je přístroj, který slouží k celotělové elektrické stimulaci svalstva. Tím pádem dojde naráz v jednom okamžiku k velmi intenzivní aktivaci všech příčně pruhovaných svalů v těle. Co se týče použití cvičení tady na tomhle přístroji, nejvíce využívají taková ta vrstva zaměstnaných lidí, kteří nestíhají svůj trénink, nestíhají čas, aby smysluplně procvičili celé tělo v posilovně 3x týdně, tak absolvují 20-minutový trénink jednou týdně na Bariteku a ten trénink je tak intenzivní, že regenerace po téhle tréninkové jednotce trvá 6 až 7 dní. Proto stačí jenom jednou týdně. Co se týče použití, tak Baritek používají i vrcholoví sportovci jako doplněk ke svému tréninku. Je to třeba Usain Bolt, je to David Svoboda, náš olympionik a tak dále, ale nejvíce samozřejmě největší zajímavá skupina jsou běžní lidé, kteří nestíhají, odbývají se a pak se to projevuje na jejich zdravotních problémech, ať už to jsou bolesti zad, ať už je to o tom, že začnou být nespokojení s tím, jak vypadají. EMS trénink nahradí kompletní silový trénink. To znamená, když bych šel procvičit celé tělo, za předpokladu, že umím správně cvičit a není to jenom horší, tak v tu chvíli kompletní nahradí silový trénink a je ideální, když k tomuhle doplníme aerobní aktivity. Ty, co nás baví, může to být běh, může to být tenis, může to být cokoliv, co nám zase trošku zlepší ten kardiovaskulární systém. I když nejde ten trénink nikdy oddělit striktně, tohle je silový, tohle je vytrvalostní, ono to do sebe všechno tak zapadá.